kapitola 8, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vymaluj řádky A, I, O, U. Ještě se vám plete, co je řádek a co je sloupec, tak teď si procvičíme řádky. Řádek A, vemu to od první barvičky, odleva doprava. Ano, toto je řádek A. Řádek I. To by, toto by byl řádek E, I máme až tady, I. Další barva pro řádek O, řádek O. A další barva pro řádek U. Tak, mám vybarvené řádky A, I, O, U. Jaké barvy zvolíte vy, to už záleží na vás, hlavně aby to byly řádky.